děkujeme za krásné vystoupení v Ranečce a ráda bych teď předala slovo ředitelce sociálních služeb paní magistře Michaele Pavluskové. Takže ještě jednou dobré odpoledne. Já bych chtěla pozvat na pódium pana hejtmana a paní radní, jestli by za mnou přišli. Já když jsem přemýšlela, o čem je pro mě domov pro seniory Karolínka, a tak je to určitě o krásné přírodě, je to určitě i o těch budovách, které tady jsou k dispozici, ale tak, jak už to tady zaznělo, je to především o lidech. O tom, jací tady lidé jsou, a já můžu říct, že poprvé od prvního okamžiku, kdy jsem sem přišla, tak jsem vždycky tady cítila velmi příjemnou atmosféru a že jsem se tady cítila jako doma. A když jsem přemýšlela, s kým je to spjato a kdo je ten důležitý člověk, který tady tu atmosféru uměl udělat, tak tady zaznívá, a paní vedoucí to určitě potvrdí, protože v podstatě tady zaznívá jedno jméno, a to je paní Hatlapatková. A vlastně to, co ona tady vytvořila za ty roky, což se neříká u dam, je naprosto neuvěřitelné. Je to o tom, že ona tím svým způsobem práce a způsobem, jakým pracovala s lidma, tak dokázala vytvořit tu atmosféru, která tady je do dneška. A já bych chtěla využít této příležitosti, a já vím, že ona to nemá moc ráda, všechny ty oslavy a všechny to předávání cen a podobně. A já už si to nemůžu dovolit, protože už vlastně není úplně oficiálně naše zaměstnankyně. Přesto všechno bych to chtěla udělat a dneska bych jí chtěla předat takové jenom malé ocenění a malé, malinkaté poděkování za to, co pro tenhle ten domov udělala, co udělala pro všechny, pro nás, pro všechny klienty. A já si myslím, že si to zaslouží. Takže z celého srdce bych chtěla poděkovat paní Hatlapatkové za všechno, co pro nás udělala, a předat jí jenom malou cenu. Maličkost. Ocenění osobnost sociálních služeb se tím pro paní Annu Hatlapatkovou za laskavý a profesionální přístup ke klientům v domově pro seniory Karolínka. Já vám ještě jednou moc děkuju, paní Hatlapatkovou. Já se přiznám, že jsem strašně zaskočená, ale chtěla bych moc poděkovat. A musím se přiznat, že to byl vlastně můj celý život a tu práci jsem měla opravdu moc ráda. Jsem moc dojela. Pěkně odpovědět. Tak, co já bych popřála domovu důchodců v Karolince? Jménem svým a jménem města bych popřála další generace spokojených uživatelů, hodně zdraví, štěstí a pohody, a aby vždycky domov sloužil k tomu, že je to jedna velká rodina. Především bych chtěla poděkovat za práci všem, kteří vytváří rodinné zázemí klientům. Chtěla bych popřát zdraví, štěstí, pohodu, osobní spokojenost a aby všichni byli tak šťastní, jako jsou v dnešní den a do budoucna. 60 let takového domova znamenalo již mnoho rekonstrukcí a teď nás zase další čekají. Nicméně takový domov má smysl spíše než kvůli těm rekonstrukcím, je spíše proto, anebo hlavně proto, když se tady lidé cítí dobře. To znamená, všechno nemusí být úplně 100% a ideální z toho stavebního hlediska, ale co by mělo být 100% a co bych tomu domovu do budoucna přál, aby se tady udržel ten dobrý duch, dobrý kolektiv, dobré vztahy a pak i personálu, i samozřejmě hlavně těm klientům tady, bude život ubíhat dobře a budou tady šťastní, a to bych jim přál do těch desítek let dopředu. Takže co bych já přála domovu důchodců nebo domovu pro seniory Karolince? Určitě hlavně tak úžasné zaměstnance, jako byly doteďka, jaké jsme i oceňovali, další paní Hatlapatkové, které tomu domovu dávají duši a dávají mu to, co dělá domov domovem. Tak to bych jim přála. Dobré lidi.
protože to si myslím, že je nejdůležitější. Vážená paní ředitelko, moc si vážím toho, že můžeme být zrovna my dvě u tohoto krásného výročí 60 let založení domova důchodců v Karolince. Byl to první domov pro seniory v okrese Vsetín. Je to jedna velká rodina, je to o srdíčku, o práci, která se vykonává s láskou. Moc si vážím toho, že tuto práci vykonávají všichni zaměstnanci domova, ale samozřejmě je to především o vás, o vedení domova, a já bych vám chtěla za tuto práci moc poděkovat a chtěla bych se zeptat, co byste si přála pro domov do budoucna. Paní starostko, děkuji za dotaz. Samozřejmě má práce by nebyla bez práce mých zaměstnanců. Nesmírně si jich vážím a přála bych jim, aby se jim pracovalo v pohodě. Tím děkuji i za podporu vaši, protože bez vás, bez Karolinky a bez vás jako starostky bych určitě to takhle bravurně nezvládala, jak to třeba i tuhle přípravu a veškeré naše setkání. A co bych si přála, samozřejmě tíží nás ta starší budova, přála bych si tu rekonstrukci a věřím, že za podporu kraje je v brzké době zvládneme, ale hlavně usměvavé uživatele a usměvavé pracovníky. Děkuji vám. Já bych přála všem pro tento nejdnešní den, ale i do budoucna, aby ten úsměv, říkala paní ředitelka, byl tak krásný, jaký je to vycházející sluníčko. A já si myslím, že potřeby a služby domova budou vždy stále aktuální a proto bych přála domovu další, a jak už jsem řekla, další generace spokojených uživatelů a pevně věřím, že se rekonstrukce a veškeré rozšíření a vybudování domova společnýma silama povede. Я мам рад, что я могу знать. Сегодня уже за.